Tak dneska tady diváci uvidí něco zcela výjimečného, co prostě prakticky nelze vidět nikde jinde na světě. A to jsou v pohybu československé tanky z období první republiky, které se podařilo Vojenskému historickému ústavu získat za posledních 10 let. Asi takovou největší perlou je pochopitelně tank LTP z Peru, pak malý švédský tančík LT-38 a LT-35, která přijela do České republiky ze Spojených států severoamerických. Letos jsme získali díky spolupráci, výborné spolupráci a pomoci ministerstva obrany lehký tank ze Švýcarska. Tank, který byl ve 30. letech vyráběn pro švýcarskou armádu. Takže vlastně dá se říct, že na tomto místě v Lešanech, jediném na světě, mohou dneska návštěvníci vlastně vidět tanky, které proslavili československý zbrojní průmysl a československý export a zároveň tanky, které byly připraveny bránit Československou republiku v roce 1938, to je hlavně LT-35. No a tyto tanky pak, která bohužel byly nasazeny v bojích v Polsku, ve Francii a pak v Sovětském svazu,